Dobrý den, barvy zkrášlují svět a pokud i vy si chcete prozářit domov barvou vašich snů, pak přijďte do našich prodejen Dům barev a Dům farieb a my vám natonujeme barvu na přání snadno a velmi rychle. My si dnes ukážeme tonování barvy do interiéru, nicméně na našich kolorovacích centrech dokážeme namíchat i fasádní barvy, omítky, barvy na kov a dřevo. Prvním krokem je výběr vhodné nátěrové hmoty. Naši kolegové na prodejnách vám velmi ochotně poradí, která pro vás bude tou nejlepší volbou. Zákaznice si pro dětský pokoj vybrala po našem doporučení interiérovou omyvatelnou nátěrovou hmotu s matným vzhledem Primalex Essence. Po tomto kroku je čas vybrat si správný odstín, který bude vyhovovat vašim potřebám. Ten si u nás vyberete například z naší nové vzorkovnice Voice of Color, kterou jsme vám již v našich předchozích videích představovali. Věřte nám, že výběr právě toho správného odstínu vám zabere nejvíce času a po vašem rozhodnutí je to už jen velmi malá chvilka. Ve třetím kroku přichází už samotné tonování. Náš prodejce nastaví vámi vybraný odstín na našem kolorovacím automatu, následně umístí vhodnou tonovatelnou bázi a automat tam nadávkuje kolorant. Po nadávkování kolorantu musíme barvu ještě promíchat. Ta se následně tedy umístí do shakeru, kde dojde k jejímu důkladnému promíchání. Tak, máme natonováno. Vaši vysněnou barvu si odnášíte domů a po vymalování interiéru si můžete užívat příjemné atmosféry.